Welcome to Check Your Day, the daily podcast with Renča, aka your guide through the jungle called Czech. We spend 5 minutes from Monday to Friday to get better at one topic in Czech. Ahoj, welcome! There is another episode. As you know, this week is called Back in Time because we are going back so that we refresh different topics and structures from both seasons of this podcast. So today we will talk about what I liked doing when I was 20 and what I like doing now. So I hope you will enjoy it because thanks to that you will refresh the structures, how to express preferences. But this time it will not be only in the present tense, but you will practice that in the past, which is awesome. Just be aware of the fact that I am a female, so I will say ráda instead of a male who would say rád. Let's not postpone it, let's dive right in. Jdeme na to! Co jsem ráda dělala, když mi bylo 20? A co ráda dělám teď? Když mi bylo 20 let, neměla jsem ráda meditace. Nerada jsem každé ráno meditovala. Teď mám meditace moc ráda. Když mi bylo 20, neměla jsem psa a tak jsem nechodila každý den na procházku. Teď chodím na procházku se psem každý den. Mám ráda procházky se psem. Když mi bylo 20, nerada jsem pekla a vařila. Teď mě pečení a vaření moc baví. Ano, mám ráda pečení a vaření. Ráda peču a vařím. Když mi bylo 20, neměla jsem ráda zázvor. Nechutnal mi zázvorový čaj s medem a citronem. Teď si ráda dělám čaj z čerstvého zázvoru. Ano, mám ráda zázvorový čaj. Když mi bylo 20 let, moc ráda jsem cestovala. Cestování mě pořád baví. Ano, mám ráda cestování. Když mi bylo 20, moc ráda jsem četla knížky. Teď taky moc ráda čtu. Mám moc ráda knížky. Když mi bylo 20, ráda jsem plavala v moři. Teď taky moc ráda plavu v moři. Když mi bylo 20, nerada jsem nosila deštník. Neměla jsem ráda deštníky. Teď taky nerada nosím deštník. Pořád nemám ráda deštníky. Co jsi měl nebo neměl rád ty, když ti bylo 20? Co jsi měla nebo neměla ráda ty, když ti bylo 20? Let me know, I can't wait. What task do I have for you today? You may have noticed that not all sentences have been shown in all the possible structures. So take your time and try to transform the information using baví mě, mám ráda or rád and so on.
Just use different kinds of preferences for extra practice, okay? Awesome. I am so happy just seeing you downloading the episodes. It brings so much joy. It means that all the effort, time, creating a podcast is not easy, and definitely not a daily podcast. That's another level. So seeing all of you from, can you believe it, 77 countries, more than 770 cities. Yes, I know that sounds crazy, but it's true. So I'm so grateful. I'm so grateful that you really find this helpful, and it means so much to me. Thank you so much, and definitely give me high five. I still can't believe it. So see you tomorrow and enjoy the day. Mějte se krásně. Ahoj.